Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a spousta z vás mi psalo, že chce nějaký video na znovu zrození hrdinů DC. Když to chcete, tak tady to máte, přichází Green Arrow, život a smrt Olivera Queena. Už jsem o tom mluvil několikrát v haulech v Q&A, jeden z důvodů, proč vlastně DCčko spustilo tady ten svůj velký projekt znovu zrození, byl ten, že si chtělo udobřit fanoušky, který nakrkla nová 52. To byly takový ti skalní DCčkáři, který nemohli překousnout třeba to, že Superman najednou nechodí s Lois Laneovou, že randí s nějakou Wonder Woman, to je prostě špatně, my chceme tu klasiku. A hodně se to týkalo Green Arrowa. Tam jim vadily dvě věci. Za prvé, že nová 52 zrušila jeho manželství s Black Canary. A za druhé, že Green Arrow ztratil takový ten status bojovníka za sociální spravedlnost. On byl, nebo Oliver Queen byl hodně levicový, takový radikální levičák, který se bil za práva těch nejchudších, jo, proti jakýmukoliv utiskování, a to tu postavu dělalo zajímavou. No a teď přichází právě znovu zrození scénarista Benjamin Percy a ten už jako v prvním sešitě se vám vehementně snaží ukázat, že tady se vrací ten starý Oliver Queen. A možná až moc násilně. Jo, celý první číslo je vlastně o tom, že se na scéně objevuje Black Canary, že se pohádají o sociální spravedlnosti, jestli může boháč jako Oliver Queen vlastně pomáhat chudým lidem, nebo nemůže, a nakonec spolu končí v posteli. Do toho si tam teda střihnou nějakou superhrdinskou týmovku proti podzemákům, kteří unáší děti, samozřejmě děti z ulic, o které se nikdo nestará, Oliver Queen zachrání, a v tomhle tom prvním sešitu máte prostě úplně všechno, co tady těm jakoby skalním DCčkářům chybělo. A je to tam fakt místy naroubovaný hrozně násilně, ten vztah Olivera s Black Canary vzniká z ničeho nic, jako ta chemie mezi nima příliš nefunguje, ale končí spolu v posteli, prostě kdo by nechtěl blondku v síťovaných punčochách, že jo. Ale to je asi tak jakoby jediná jako kritika scénáře tady k tomuhle tomu komiksu po tom úvodním čísle, kde prostě vám pořád na vás křičí, tohle je ten správný Green Arrow, kupujte si to, kupujte si to, se rozjíždí docela pohodový příběh, který jako upřímně nic nějak extra nepřekvapí. Je to hodně podobná zápletka jako v roku 1. Jo, zase prostě mu někdo chce vyfouknout společnost, zase ho jakoby někdo podrazí, srazí ho na dno, ono všechno přijde a musí se jako spolehnout jenom sám na sebe, případně na jeho blízký, a získat to zpátky. A samozřejmě, kdo by tady jako mohl být jiný záporák než velká zlá korporace, jo? Protože on je ten levičák a korporace jsou zlo. No a když teda od tohohle odjdeme, tak dostáváme fakt jako solidní superhrdinský příběh, kde jsou dobře napsané postavy, ten Oliver Queen je tady výborně vykreslený, vy chápete, proč dělá, co dělá, jak se dívá na společnost, proč jako si myslí, že jsou důležitý Queenovy peníze i Arrow v ulicích. Je tady hezky vykreslený vztah s jeho sestrou, kterou představila nová 52, což je nová postava. Máme tady Digla, máme tady takovýho počítačovýho hackera, který mu pomáhá. A celkově jako ty postavy, vztahy mezi nima, to šlape na výbornou. A stejně odcípá i akce, která je taková docela tuctová. Máme tady jasně zlo, prostě korporace plná padouchů, kteří si dělají svoje čachry machry. Proti ním jde Green Arrow, takže jako spousta střílení šípů, spousta mlácení, ale odcípá to, hodně tomu pomáhá i kresba, která má správnou dynamiku, správný šmrnc. U té kresby bych se ještě na chvilku zastavil. Vystřídali se nám tady dva kreslíři. První sešit je dělá Otto Schmidt, ten má mnohem blíž k mainstreamu, ten má takovou, takovou rychlou svěží linku, hodně právě funguje v těch soubojích, jako když tam střílí ty šípy, tak máte pocit, že se tam děje prostě zběsilá akce a že všechno jede. V druhé knížce potom přichází Juan Ferreira, který mě hodně překvapil. Je to úplně jiný styl než u toho Ota, kde on kreslí hodně realisticky a dělá si sám i coloring. A je naprosto výborný vidět, že on na ty barvičky podle mě pamatuje už ve chvíli, kdy to kreslí tuškou. Jo, že ví, jaký tam bude lom světla, jaký tam budou odstíny, a podle tomu podřizuje ty stránky. Místy tam jdou vidět vlivy Sorrentina, který dělal Green Arrowa v nové 52 s Lemirem, takže tam má takový políčka, který si zdůrazní zeleně, jakože tam se děje něco důležitého, letící šípy, zdůraznění, že tamhle čeká nějaká postava, ale upřímně jako Sorrentino to není a tohle mu zase tak jako nejde, ale to je jinak drobnost a Ferrierova kresba je boží. A dost mě překvapilo, že i tady, řekněme, s těma realistickýma postavama se nebojí to občas trošku přepálit, když je tam nějaká akce, jo, jakoby rozmazává to pozadí čárama, zdůrazňuje tu dynamiku, zdůrazňuje, když se třeba jenom Oliver klouže po zemi, tak mu tam rozmaže botu a je radost na to koukat, jako tohle v tom komiksu fakt strašně pomáhá a je to kresba, která je pro mainstream úplně značka ideál. Takže Green Arrow, život a smrt Olivera Queena je
poctivý superhrdinský komiks, který má docela standardní zápletku, vrací Olivera Queena ke kořenům, což ty skalní fanovejšci vlastně chtěli. Jediný, co tady je takový hodně násilný, je jeho vztah s Black Canary, který mě úplně nepřesvědčil, ta chemie mezi nima moc nefunguje, ale jinak jako ostatní postavičky, boj se záporákama, je to klasika, ale je to dobře napsaná klasika. Z celého Rebirthu bych to nejvíc přirovnal asi k Detective Comicsu. Hodně tomu právě pomáhá i ta kresba, jak takovej klasičtější Otto Schmidt, tak naprosto výborný Juan Pereira. A pokud máte rádi Green Arrowa, tak rozhodně doporučuji. A i pokud nemáte rádi Green Arrowa, pokud vám nevadí Chlápek s Lukem a toužíte po poctivým superhrdinským mainstreamu, který si nehraje na žádný větší poselství, dávám prostě přímočarou akci, hrdina padou do sebe, tak si to naprosto užijete. Jo? To je z dnešních komiksových bublin všechno. Jako vždycky dejte zvoneček, pokud chcete mít upozornění na moje videa, dejte odběr, komentář a komiksu zdar.